Ahoj, já vás zdravím u dalšího videa a dneska tu máme dron od značky Sima a je to konkrétní model X25 Pro. Krabice už nic nemáme. Hned jako první na nás vykoukne manuál. A když otevřeme krabici, tak zde máme našeho drona, kterého se teď ukážeme, a ještě ostatní příslušenství. Obsah balení obsahuje dron, ovladač, baterku do dronu, náhradní vrtule, máme zde nabíječku a USB kabel, kterým nabíječku propojíme. Potom zde máme HD kamerku s rozlišením 1280x720 obrazových bodů. Potom držák na ovladač. A jako poslední věc tu máme v pytlíčku ochranné plasty a potom ještě samostatné nožičky k dronu. Takže pojďme si dron sestavit. Jako první zapojíme baterku. Poté připojíme kamerku. Musíme taky zasunout všechny nožičky k dronu. Určitě taky nesmíme zapomenout na ochranné plasty, které nám chrání dron před nárazy. No a dron máme sestavený. A určitě musíme ještě vložit držák na telefon do ovladače. A můžeme si klidně hned dron zapnout. Pojďme si říct pár důležitých informací o tomto dronu. Tento dron je určený jak pro začátečníky, tak i pro pokročilé. Ovládání dronu je jednoduché a dokážete se ho naučit během pár minut. A určitě vám doporučuji stáhnout si do vašeho telefonu aplikaci Sima Fly, díky který propojíte dron a váš telefon a můžete poté ovládat dron za pomocí telefonu. Dron je vhodný jak do exteriéru, tak interiéru. Doba provozu baterie byla většinou od 10 až do 12 minut a doba nabíjení kolem 2 hodin. Dosah vysílače je až 100 metrů. V telefonu máte online přenos obrazu toho, co natáčí váš dron. A záznam videa se ukládá na paměťovou kartu, která se strká zde ze zadu kamerky. Hodně se mi na něm líbí jeho rychlá reakce na moje pokyny. Například když chci, aby letěl dopředu, tak jeho reakce je okamžitá, bez žádného zpoždění, což je podle mě super. Ukážu vám ještě, jak to funguje v aplikaci Sima Fly. Jako první zkontrolujeme, zda jsme připojeni k Wi-Fi od dronu. Poté jdeme do aplikace Sima Fly, kde si vybereme našeho drona. Klikneme na tlačítko Start a aplikace se nám spustí. Tak jak vidíte, kamera nám běží, já mám dron položený u sebe v pokoji a vše, co vidí vaše kamera, vidíte online na vašem telefonu. Máme zde několik funkcí. Můžeme pořizovat video nebo fotky. Poté zde máme vpravo funkce návrat domů, funkce follow me neboli sleduj mě, orientace letu a možnost vytvoření vlastní dráhy, kam vám dron poletí. Máte zde bohatou nabídku všech funkcí, co dron umí, takže nezapomeňte všechny vyzkoušet. Tak to je u tohoto videa všechno, já doufám, že se vám líbilo a že jsem vám nějak pomohl a budu se na vás těšit zase někdy příště, takže ahoj. Vyber si svůj model hned na rcobchod.cz.